Ta věž měla nějaký smysl nebo byla jenom architektonickým prvkem? Ta věž byla v první řadě takovým majákem, to znamená, aby to mělo jakousi fazónu. Je to velký objekt a ta věž vlastně se stala dominantou a určitým logem místní posádky, jestli to takhle mohu říct. Neměl byste třeba nějakou zajímavost? Tak zajímavé je to, že je to vojenský objekt a s tím se váže i celkem pohnutá historie, protože dolní kasárny měly být za druhé světové války jedním ze třech hlavních cílů bombardování, a to celkem masivního, které zamýšleli spojenci, a naštěstí k tomu nikdy nedošlo. Dalším takovým zajímavým bodem v historii byla poválečná potyčka mezi místními Němci a už českou posádkou, protože v kasárnách těsně po válce sídlili pyrotechnici a vlastně kasárna byla napadena takovou německou bojůvkou a bylo tady několik mrtvých.